Absolutní radost a absolutní šok. Já jsem to vlastně musela rozdejchávat asi, nevím, půl hodiny a pak jsem to zavolala všem známým. Ale prostě převažovala ohromná radost, no. Je to fakt jako podstat tady prostě být, protože co víc si může holka od koček přát. Já myslím, že se určitě zeptá na nějaký trapný historky prostě z mojí práce, no to se většinou ptají všichni. A dál si to neumím představit, takže jsem sama zvědavá, co se vlastně bude dít, no. Já jsem slyšela, že má kočičku, takže bych se ho třeba zeptala, jak mu to snídá, jaký mají vztah a jestli třeba něco řeší, protože přesně to je moje práce, tak to by mě třeba zajímalo hrozně. Já se cítím naprosto úžasně, protože jsou to moc milí lidi a cítím se jakoby ve svém živlu, tak doufám, že mi to vydrží. Taky děkuju.